Pan Odvárka je tady, dobrý den, těší mě. Tak, prosím vás, tohle důležitá věc, to je moje dvouletá anabáze s bulvárem o vymyšlený autonehodě a součástí rozsudku byla omluva, byl bych rád, kdybyste se potěšili stejně jako já malou právní výhrou v této zemi. Těšilo mě. Vrána ukradla ženě platební kartu přímo z automatu. Mě by zajímalo, jestli to dělají cizí vrány nebo český vrány, ale tam, co já bydlím, tam nám hrozně zdrzly straky. Takže je možný, že i vrány začínají být takhle drzí. Takže pozor na ptáky. Tajemství dluhové kosti tkví v absolutním zřeknutí se mužů, říká 106-letá Britka. Dámy, který jste to nevěděli, svoji dlouhověkost jste promarnili. Tak. Tohle je moc hezký, to je nějaká školní práce, druhý hub se to jmenuje a ten žáček píše jeblé houdy a píše hřib pravý a ta pak píše jebovaté houdy a pak nejeblé houdy. Ten je zhruba na mý úrovni, mám pro něj pochopení. Tak, to by bylo všechno.